Jak znovu obnovit ztracenou důvěru ve vztahu? Této otázce patří dnešní vysílání, kdy budu odpovídat na otázku Alexandry. A Alexandra mi píše: Hezký den, Deniso. Děkuji za vaši hodnotnou práci, která mi pomohla zlepšit mnoho věcí v mém manželství. Stejně tak děkuji za vaše videa, které sleduji vždy, když potřebuji nabrat pozitivní energii. Mě moc těší. Během koronakrize jsme se s manželem více zblížili a upevnili náš vztah. Stále však hledám cestu, jak mu začít opět důvěřovat po dlouhém období zanedbávání a, i když ne fatální pro náš vztah, lži z jeho strany. Jak podpořit obnovu ztracené důvěry ve vztahu? Já moc děkuji za otázku, která nepochybuji zajímá i mnoho dalších párů. A co bych k tomu tématu chtěla říct, je, že když nějakým způsobem je nalomená naše důvěra, tak to chce opět čas, abychom ten vztah zase zacelili. A takže tím chci říct, nechtějte po sobě změny ze dne na den, tím, že si všechno vyříkáte, tím, že se omluvíte a všechno je dobrý. Můžeme si to říkat v hlavě, ale většinou ten náš emoční a spolu s tím i tělesný systém potřebuje víc času, aby opět začal důvěřovat. A ten čas by měl být naplněný zkušenostmi, které tu důvěru podporují. Takže určitě dopřát si čas, nechtít po sobě změny ze dne na den a současně i počítat s tím, že je přirozené, že se, řekněme, ta nedůvěra, respektive emoce s nedůvěrou spojené, mohou objevovat ještě v horizontu třeba nejen několika týdnů, ale třeba i měsíců, záleží, o co konkrétně šlo, jak moc to bylo hluboké, co přesně se vlastně stalo, kolem čeho vznikaly lži, jak moc bolestivá to byla záležitost. Každopádně, i když už se ta situace napraví, tak to většinou trvá tomu našemu emočnímu a tělesnému systému, aby se opět do důvěry otevřel. A říkáme emoční a tělesný, protože to pochopitelně souvisí i s milováním, kdy my se v tom intimním kontaktu otevíráme jeden druhému a to vytváří hloubku našeho sexuálního zážitku. A naopak, když jsme uzavření, tak třeba jsme schopni toho mechanického sexu, třeba to je i vzrušující, stimulující, je tam orgasmus, ale nebývá to tak vyživující, ta zkušenost, protože se do toho neotevíráme bytostně, nejdeme do intimity našeho prožitku, jdeme pouze do toho sexu jako takového. A ten sex nás nevyživuje. On nás může bavit, může být zábavný, v lepším případě, ale není takový vyživující a ta naše touha, ať už uvědoměná nebo podprahová, souvisí vždycky s tím, že my se chceme hluboce otevřít, my chceme zažívat plnost a lásku v tom intimním kontaktu. A tohle pochopitelně může být také stlumeno tím zážitkem nedůvěry. Někdy se také mohou objevovat posttraumatické reakce. A pokud ta zkušenost ztráty důvěry byla hodně hluboká, tak v nás opravdu může vytvořit i, já nevím, obsedantní myšlenky, obsedantní pocity, že i když už je pak všechno v pořádku a nic se vlastně neděje, tak je tam ta část, která je pořád ještě ve stresu a vytváří stresující myšlenky a stresující emoce, i když už se to s realitou nepotkává. A to zmiňuji zase proto, abychom si zvědomili ten proces, že je to určité trauma nebo mikrotrauma, které chce svůj čas na to, aby se náš systém opět vrátil do klidu a rovnováhy. A pořád tedy mluvím o případech, kdy se ta situace skutečně napravila, protože by to byl jiný šálek kávy, kdybychom se bavili o tom, kdy tam byly lži, vznikl z toho odstup, když se na to přišlo a ty lži nějakým způsobem přetrvávají. A to je další otázka, jak to vlastně odlišit, jsou ty myšlenky a pocity, které mám, třeba ta nejistota,
neklid a tak dále. Je to založeno na té minulé zkušenosti, která už se změnila? A nebo je to nějaká forma intuice vlastně toho, co je současné? A to pochopitelně bývá velmi těžké oddělit. Ale já se teď věnuju případu, že skutečně tam došlo k nějakému otevření se a řekněme nápravě toho, o čem bylo lháno. Už se to neděje, ale stejně ta zkušenost nervozity, nejistoty, nedůvěry přetrvává. Takže dejte tomu čas a za druhé dopřejte si zkušenosti, které vám tu důvěru budou vracet. Nejenom na úrovni verbální, ale zase i emoční a tělesné. A tohle je propojeno všechno. To, co si myslíme a o čem můžeme mluvit, tak to, co cítíme a to, co cítíme, je pevně ukotveno v našem těle. Nejsilnějším pojítkem, které pomáhá znovu obnovit, dá se říct, jako velmi silnou formu kontaktu, je milování. A tady nemluvím o tom sexu. Sexu, který je, jak jsem říkala, stimulující, radostný, vzrušující, je fajn, ale nejde do hloubky. Tím vědomým milováním myslím takový hodně hluboký bytostný zážitek, kdy dochází k velmi intimnímu propojení obou partnerů. A my, když zažíváme tohle intimní, hluboké propojení na tělesné úrovni, tak my tím automaticky cítíme a vyrovnáváme mnoho dalších, řekněme, úrovní toho našeho společného soužití, kdy automaticky tam, kde byla bolest, tak to prosvětluje láska, tam, kde byla nedůvěra, vzniká důvěra. Je to proto, že to tělo mohlo zažít okamžik takového hlubokého propojení a vlastně důvěry v odevzdání se. Takže by se dalo říct, že vědomé milování je taková rychlodráha, když chcete zahojit určitá témata ve vašem vztahu. Protože když to vaše tělo udělá určitou zkušenost, která je sytící, láskyplná, hluboká, tak ta tělesná zkušenost okamžitě modifikuje vaše emoce i vaše myšlenky, protože na velmi hluboké úrovni se začínáte cítit lépe. Tam, kde byl strach a nedůvěra, přichází láska a důvěra. A protože to je fyzický zážitek, tak vy o tom nepochybujete. Jo? A co je vlastně nejslabší, je ta úroveň našeho myšlení, kdy my si z hlavy snažíme něco říct sama sobě. Já vím, ale to už bylo před 5 lety, takže už bych se tím neměla teďka zabývat, bylo to dávno, teď je to jinak. Ale sami víte, že ty myšlenky, pokud jsou to jenom myšlenky, a tak mají nízký dopad, když do toho nejsou zapojené i naše pozitivní emoce, které vyzrcadlí ten nápad, aha, už to můžu zapomenout, ale pokud ta emoční část říká, ne, dávej si bacha, třeba je to všechno jinak a je tam určitá nervozita, tak ty emoce vítězí. Vy si můžete říkat v hlavě, co chcete, ale emoce vítězí. A emoce jsou propojené s tělem. Proto říkám, že potřebuje vaše tělo, váš tělesný a emoční systém, potřebuje nový typ zkušenosti, která se opakuje v průběhu doby, takže za určitý čas jakoby zahojí to, co se tam stalo, převáží nad tím, co tam bylo narušeno. A vědomé milování, jak jsem říkala, je rychlodráha nebo rychlovlak, Shinkansen. Je to něco, co nám pomáhá velmi rychle, relativně rychle zahojit i staré rány, ale určitě stojí za to se věnovat i dalším oblastem vašeho vztahu, což je otevřená komunikace, naslouchání jeden druhému, otevřené sdílení a potom i hezké prožitky, které máte jeden s druhým. Protože pokud jsem člověk, kterému bylo lháno, tak já potřebuju svůj čas, abych se ujistila, že už je to jinak. A potřebuju to nejenom skrze slova, ale i skrze činy, to znamená skrz zkušenosti, které se nazbírají, nastřádají v průběhu doby. A když už to trvá dost dlouho a těch pozitivních zkušeností je dost, tak oni převáží jako tu minulou bolavou zkušenost. Tak to je jedna ta úroveň.
a je to vlastně, jak prakticky my s tím můžeme zacházet. A pak bychom mohli jít ještě hlouběji, a to je do našeho vnitřního systému, do našeho podvědomí, nebo třeba i do naší karmy, zkrátka do těch věcí, které tolik nemáme v tom vědomém uvažování, a zkoumat na úrovni naší duše a takové té hloubky, kterou máme v sobě, jak jsme si tu zkušenost do života přitáhli. A je to, řekněme, taková víc duchovní část našeho života, kdy my si uvědomujeme, že ať se nám děje cokoliv a jakoby to přichází zvenku, tak ve výsledku je to naše téma, se kterým potřebujeme pracovat. A tím nechci dávat zodpovědnost těm, kteří, řekněme, byli podváděni, bylo jim lháno a tak dále, ale je to taková ta moudrá část nás, která ví, aha, já nějakým způsobem jednak tuhle zkušenost jsem měla udělat v mém životě a možná něco ve mně přispívá k tomu, že já tímhle způsobem prožívám svět. Třeba jako dítě jsem nezažila jistotu a bezpečí ve svém domově a teďka vlastně podobnou sílu těch negativních emocí zažívám v dospělém partnerském vztahu, kde opět necítím jistotu a bezpečí. Je to vlastně ta část, kdy my se můžeme dívat z určitého odstupu, určitého nadhledu na naše životní zkušenosti a říct si, tyjo, mně se tady nějakým způsobem velmi silně opakuje to, co bylo největší trauma mého dětství. A já najednou znovu čelím těm pocitům bezradnosti, které jsem měla tehdy. A vlastně ten prožitek je velmi, velmi podobný, i když se změnily kulisy a okolnosti. A to už souvisí spíš s takovým tím hlubším osobním rozvojem, kdy my skrze tu zkušenost poznáváme, že aha, ve výsledku ty životní jistoty, na které vzpomínáme a spoléháme, úplně jistotami nejsou. A my se učíme žít v důvěře a otevřenosti i v té nejistotě současné doby, což je v podstatě i zkušenost, která přichází v souvislosti s koronavirem, kdy si říkáme, aha, ono to, na co jsme se vždycky spolíhali a co jsme považovali za samozřejmý, vlastně vůbec není samozřejmý. A my úplně nevíme, jak to bude zítra a za týden a za pár měsíců. A není to náhodou podstata našeho života, že to, co považujeme za jisté, jisté není. Ale to neznamená, že se všichni schováme doma nebo prostě rovnou zlomíme hůl nad naším životem. My stejně žijeme každý den s důvěrou, ale jsme i otevření tomu, že všechno může být jinak. A je to vlastně ta lidská otázka, jak jako naplno žít, naplno třeba i plánovat, ale současně se nehroutit z toho, když se ty plány mění. Tak to už spíš takové filozofické zamyšlení a tím nechci říct, že byste například lži ve vztahu měli bagatelizovat a říct si, OK, to je moje karma, že mi partner lže a nějak se s tím musím vypořádat. A samozřejmě potřebujeme se s tím vypořádat na té praktické úrovni, tím, že si nastavíme určitou komunikaci ve vztahu, pravidla a tak dále. Ale současně i stojí za to otevřít se těm paralelám v našem životě a přenastavit něco hluboce v sobě. Pokud je tohle téma pro vás aktuální, tak vám moc držím palce, aby to, co potřebujete uzdravit a zahojit, proběhlo pokud možno co nejrychleji, abyste se znovu s důvěrou dokázali otevřít do života, do vztahu a zažívat tu radost z propojení a vzájemnosti, i když ve výsledku tam žádnou jistotu mít nemůžeme. Že, nechci, aby to vyznělo nějak fatalisticky, ale my, nikdo z nás nemůžeme mít důvěru, že náš partner tady ještě zítra bude, protože každého z nás život někdy skončí a stejně potřebujeme ale naplno milovat. Nebudeme si to srdíčko schovávat a říkat si, tak já radši budu dávat pozor, aby mě to pak nezranilo, až už tady nebude. Ne, my potřebujeme cítit, prožívat a dávat lásku naplno a pak i naplno prožít tu bolest, která souvisí s tím, co v životě odchází, ať už je to partnerství nebo cokoliv dalšího.
Pokud vás tohle video inspiruje, tak jej sdílejte, budu moc ráda. Můžete prozkoumat i můj YouTube kanál a můj web denisapalečková.cz, kde najdete řadu dalších zdrojů, včetně materiálu ke stažení zdarma. Hodně se to týká vztahu, intimity, ale i osobního rozvoje. Přeju vám, abyste se měli moc krásně a opět se těším na viděnou.